Kamže to jedeme? Na hranicích s Polskem bydlí můj starý kámoš Radagast. Má nejlepší houbičky v okolí. Skoro jsem z nich zapomněl, jak vypadá. O kurva! Spěrdalajte z mojego lasu, skurvysynu! Ježíši Kriste, Myšilov. Promiň, nechtěli jsme překročit hranice. Ty głupi chuju, nie jestem myszowór. Słuchaj uważnie. Jestem Radagast, rozumiesz? Radagast? Proč na mnie mluvíš polsky, ty debile? Więc słuchaj, stary bałwan. Chciałem nabrać ziół i coś wpadło mi do ust. No patrzę i... konik polny. No koniecznie cię to napadło. Polska kobylka. Už jsem chlapi myslel, že se ten kreten naučil polsky. Chraň Bůh. Je to jazyk Mordoru.